Sníh, mráz a všudy přítomný zimní klid. Ten ovšem netrvá věčně a ve chvíli, kdy pomine, ukáže zima své temnější stránky. Máte tu deku někdo potí? Vydržte chvilinku, jo? Vydržte. Ano, pomůžu vám. Jo, hele, zkus sedačku, Milane, jestli se tam dostane. Ano, pomůžte mi. Přitom, jestli něco v zimě člověk za volantem opravdu potřebuje, je to právě klid. Krátký den, mlhy, sníh, mráz a led. To všechno jsou podmínky, které bezpečné jízdě příliš nenahrávají. A pokud se člověk situaci nepřizpůsobí, stávají se i jindy zcela bezpečné situace život ohrožujícími. Sníh a led totiž zcela mění pravidla hry. Tam, kde v 90-kilometrové rychlosti zastavíte na 70 metrech, potřebujete na ledu skoro čtvrt kilometru. Ve 130 dokonce dvakrát tolik, takže ani jindy bezpečný odstup 2 vteřin nemusí v zimě stačit. Pokud tedy nedáte včasnou splynu a nezachováte klid, snadno zjistíte, že sněhová peřina není zdaleka tak měkká, jak její název slibuje. Pokud se dostanete s vozidlem do smyku, je nejdůležitější zachovat chladnou hlavu. Sundat nohu z plynu, nebrzdit a volantem točit do směru, kterým chcete jet. Vozidlo se zpravidla chytne, zvlášť v době různých asistenčních systémů a podobně. Pokud se nechytne a náraz je nevyhnutelný, pak přijdou na řadu brzdy a snaha o minimalizaci nárazu. Pokud se vám auto přetáčí a předbíhá vás zadek vozu, kola lehce srovnejte, hlavně to ale nepřežiňte. V obou případech je zcela zásadní rychlost. Jet jen tak rychle, abyste byli schopni zvolit správné řešení v případě, že se dostanete do problému. I když se auto na ledě, na sněhu chová úplně jinak než na suchu, nárazy bolí úplně stejně. Velmi důležitá je předvídavost a sledování, kde se pohybují. V lese, na mostě a podobně. Podobně jako zachovat klid, je důležité také nepodcenit přípravu. Mít kvalitní pneumatiky a myslet na to, že pneumatika sjetá na hraniční 4 mm prodlužuje brzdnou dráhu o polovinu. Mít v autě lopatku a sněhové řetězy pro případy zasněžené silnice či zapadnutí a škrabku a smetáček. Vůz v zimě totiž musí mít nejen čistá skla kvůli nerušenému výhledu řidiče, ale ani na střeše či jinde na voze nesmí být led, který by při pádu mohl ohrozit ostatní účastníky silničního provozu. Důležitý je také respekt k situaci a k podmínkám, i při parkování. Pokud musíme vyjet z parkovacího místa přes sněhovou závěj, je lepší předem odházet. Jinak se může stát, že naše auto po sněhu sklouzne a narazí do vedlejšího vozu. Proto bych doporučil vozit sebou v autě lopatku, zvlášť když jedeme na hory. A ještě více než jindy dbát na správné parkování. Špatně zaparkovaná auta, které v létě jiná auta bez problémů objedou, nadělají v zimě hodně zlé krve. Například sypače, ty jsou daleko širší než osobní auta a někdy komunikací vůbec neprojedou. A všichni přece chceme mít posypané a protažené silnice. Rozhodně bychom neměli zapomínat, že příprava na zimu nejsou jenom zimní pneumatiky. Je to péče o akumulátor, o všechny provozní kapaliny, o stěrače a na všechno je třeba se připravit včas. Stačí málo, aby byl klid a mír zimní krajiny narušen a cesta na hory či jen do práce se může změnit v ledové peklo. Ale pokud člověk akceptuje, že ani nejmodernější technika v jeho voze není vždy silnější než příroda, dá včas nohu z plynu, zvýší odstup od vozidla jedoucího před ním a plně se přizpůsobí situaci na silnici, může si ten zimní klid a mír opravdu užít. Ty to zvládneš, CZ.